Ádí. Promiň, Cody. Nikdy nespí. Mám tu jednoho chlapce, který by pro vás byl ideální. Cody. Je mu 8. Jeho matka zemřela, když mu byly 3. Osvojil si ho pár, ke kterému se nehodil. Druzí náhradní rodiče ho opustili. Pane bože. Když jsem k ním šla na kontrolu, zjistila jsem, že žije v bytě sám. Sám? Zřejmě déle než měsíc. Sousedé zavolali, když se toulal sám po ulici. Podívejte, mám to dítě ráda. Neměli bychom mít oblíbence, ale nemůžu si pomoct. Je vynalézavý a houževnatý, ale minulost ho trochu ovlivnila. Je obezřetný, má problémy se spánkem. Samozřejmě. Ale na to, čím si prošel, je obdivuhodně silný. Napadlo mě, že by se k vám mohl hodit. Teď, když jste byli schváleni, myslím, že z vás budou výborní pěstouni. Ale musím se vás zeptat. Jste na to připraveni? Tohle do obýváku. Na. Tam necháme. Určitě nezačneme s čistým štítem. Jenom tohle. Dělal jsem to pro ní. Říkali, že to bylo rychlé. Že si neuvědomovala, co se děje. Ale není to tak hrozné, jak jsem si představoval. Už jsem se uklidnil. To je moc dobře, Johnny. Někdo další? S manželem jsme se rozhodli, že si už zítra přivedeme domů dítě. Výborně, Jessie, gratuluji ti. Díky, Petře.
Jak tu změnu pociťuješ? Stále ještě špatně spím. Bereš sedativa? Ano. Nespavost je celkem běžná. Somnia je latinský název pro sen. Insomnia znamená žádné sny. Co jiného jsou děti než naše sny? Naše naděje. Očividně. Minule jsme mluvili o otupělosti. Většina z nás ji zažila. Nevím, jestli dělám pokroky, ale možná ano, trochu. Ale svět je pořád tak nějak šedivý. Jak se má Mark? Už jsme ho tady dlouho neviděli. Všem je nám jasné, že lidé prožívají zármutek odlišně. Mark a já jsme toho pravděpodobně příkladem. Chovat se k sobě s odstupem je... Běžné, to ano. Jen bych ráda věděla, jak to napravit. Kvůli němu. Kvůli nám. A vážně bych ráda, aby sem chodil se mnou, protože jenom tady se cítím, jak to říct, vzhůru. Připravená? Myslím, že ano. Ahoj. Řekni ahoj. Tohle jsou pan a paní Hobsonovi. Ahoj. Jak to jde? Dobré ráno. Dobré ráno, jak se máš? Mám ti odnést tu krabici? Ne? Dobře. Jak chceš, kamaráde.
Děkuju. Dám na ně dobrý pozor. Tak pojď, jdeme. A jsme tu. Nemusíš se zouvat. Boty zašpiní podlahu. Máte to tu krásné. Díky. Teď tu bydlíš ty, Cody. Je to i tvůj dům. Pojď, ukážu ti svůj Xbox. Nebo můžeme koupit ví? Nejsem si jistý, co bys radši. Hraješ hry, ne? Mark je rád, že si má s kým hrát. Hrál jsi někdy s tímhle? Různé sporty? Má to senzor, takže nemusíš nic mačkat. Všechno, co uděláš, udělá ten panáček taky. Můžeš se otočit, můžeš házet, můžeš kopat. A ten panáček to udělá. Je to dost přesné. Ještě to tu není hotové. Chtěli jsme, aby si to vyzdobil sám. Opravdu? No jistě. Vzal jsem první, co byly po ruce, ale můžeš si pak nějaké vybrat sám. Cody sbírá motýly. Opravdu? Vážně? Moc se mi to líbí. Užij si první noc doma. Teď jsme rodina. Všechno v pořádku. Líbí se mi tvé oči. Děkuji. Jsou moc krásné. A teď půjdeme hezky spát. Dobrou noc, paní Hobsonová. Dobrou noc, Cody. Sladké sny. Tak jo, tady. Fajn. Jakou pizzu máš nejradši? Ananasovou. Jo, taky budeme mít k večeři. Za tvou statečnost. Tak co, jdeme? Všichni řekneme, vítej Cody. Vítej Cody. Můžeš si jít sednout, třeba tamhle. A teď si otevřete sešity. Připraveni? První slovo je... Nepotřebuješ nic? Jsem v pohodě. Je v pořádku. Jen jsem se chtěla ujistit. Nic mu není. Životní cyklus motýlů. Jak se jmenuje tenhle? Modrásek. To zní jako jméno pro superhrdinu. A co je tohle? Nějaký kokon? To je kukla. Jsou v ní v bezpečí, dokud nevyrostou. Radši bychom měli jít spát.
Tak jo. Počkej na mě. Dobře, lásko. Tak jo. Ahoj. Byla jsem ti tu ustlat a náhodou jsem našla tvoje stimulanty. Stimulanty? Co tě udržují vzhůru? Já totiž nerad spím. Já vím, ale tady se nemáš čeho bát. Ale ano. Čeho? Rakuliny. Kdo je to? Přichází, když spím a žere lidi. To od něj není hezké. Sežral moji maminku. Víš, když jsem byla malá, bála jsem se čarodějnice, která mi škrábala na okno. Ale byl to jen strom. Větve postupem času vyrostly a ve větru dosáhly až na mé okno. Když mi to došlo, čarodějnice už se nevrátila. Někdy děsivé věci zmizí, až když jim přijdeme na kloub. Rakolina nezmizí. Teď přece bydlíš jinde. Třeba to ještě nezjistil. Je se mnou pořád. Povídal mi to. No, udělala jsi, co jsi musela, drahoušku. Nemůžeš mu přece dovolit, aby měl pod postelí sladkosti. Já vím, ale stejně si připadám jako slíděl. To ne. Jsi rodič. Když jste přišla, říkala jste něco o duchovi. Něco tam bylo. Jak to vypadalo? Mělo to černý hábit splývající až na podlahu. Nebyla jste trochu vystrašená? No ano. To je, pane Lorene, hysterie. A jak vysvětlíte, co se stalo Lencovi? To byla taky hysterie? Po těch prášcích by se vám mělo ulevit. Díky, doktore. Kde se tu vzali? Viděl jsi jich někdy tolik? Máme nějaké sklenice? Ano. A nebo to možná... Motýly, kteří letají v noci? Neustále se mi to vrací. Zkusím slet předspaní na něco hezkého. Možná jsou to jen hezké noční můry. Co je? Kousl mě to. Kousl tě motýl? Ne, to byla... Kde se tu vzali? Potřebuju víčko. O, sakra. Myslíš, že to byl duch, Noro? Neříkej, že věříš na duchy. Co se to, kruci, stalo? 30,48. Jedna stopa. Yeah.
Dnes v noci jsem něco viděla. Myslím, že to byl Sean. Vím, že všichni tady máme takové sny. A že se nám všem zdá, že jsme své děti zahlédli. Ale tohle bylo jiné. A nemůžu si pomoct, ale zdá se mi, že je to proto, že... Pokračujte. On ví o Kodym. A zlobí se na mě. Že jste ho nahradila. Ano. O něčem takovém jsme už mluvili. Když chtěl Mark prodat dům a vy jste odmítla, protože... Zdálo se mi, že tam pořád je. Říkala jste, že jste ho už párkrát viděla, ano? Ano. Dobře. Je tu něco, co byste měla o snech vědět. A to včetně lucidních snů, které mohou působit realisticky. Tohle nebyl sen. Nespala jsem. Na tom nesejde. Když potlačujeme negativní emoce jako vinu nebo strach, zvláště když trpíme nedostatkem spánku, naše podvědomí si najde způsob, jak tyto pocity zpracovat. I když jsme vzhůru. I během bdění můžeme upadnout do REM spánkové fáze. Říká se tomu živý sen. Je to poměrně časté. A velmi realistické. Ano, určitě velmi realistické. Ale živé sny, vlastně všechny sny, jsou rozhovorem, který vedeme sami se sebou. Každá postava ve vašem snu jste vlastně vy. A když se snažíme pohřbít nepříjemné emoce, nebo myšlenky, nebo když se cítíme ohroženi, je naše podvědomí mnohdy jediné místo, kde se mohou projevit. Je normální, že vidíme duchy. Své minulosti, svých ztrát, svých ztracených dětí. Vy přece víte, že Sean u vás doma nestraší. Otázkou je, co se snažíte sama sobě sdělit. S jakými potlačenými emocemi bojujete? To je hezké. Je to babočka. Nemají ty... Asi jo. Ah, díky bohu. Kde jste ho našel? Byl v kůlně na nářadí, která bude odteď zamčená. To není tvé místo. Víš, kam máš jít? Už je to všechno? Dodělám to. Čau, kámo. Máš nějaký problém? Kdo je to? To je náš syn. Jmenoval se Sean. Kde je teď? No... Je v nebi. Tam je i moje maminka. Vypravěj mi o ní. Nepamatuju si ji. Proč on odešel do nebe?
Nechtěli jsme to. Taky bys tu chtěl mít svou maminku. Vypadá legračně. Auto za nové a chybí vám nějakých 10 000 dolarů? Zúčastněte se naší soutěže. Stačí nám zavolat a odpovědět na dvě jednoduché otázky. Pak už jen čekáte, až vám zavoláme my dobrou zprávu, že jste byli vylosováni a vyhráli jste 10 000. Se vrátil. Motýl? Kde se tu berou? Omlouvám se. Viděl jsi ho. Dotýkal ses ho. Ano. Byl tam. Omlouvám se. Za co? Za své sny. Ale proč, Cody? Co se děje, když sníš? Už to nikdy neudělám. Prosím, nezlobte se.
Hele, kámo, my jsme... Nezlobíme se. Doufám, že budeš mít hezký den, Jesse. Ty taky. Tak, kdo prostře stůl? Jdeme na to. Pizza! Asi by ses měl potopit pod vodu. Dobře, když myslíš. Tak jo, máš jedno kolo navíc, kamaráde. Cody, včera ses mě ptal na Shona. Chceš ho vidět? Ano, prosím. Kdy jsi měl naposled opravdové Vánoce? Ani nevím. Letos je budeš mít. Ude dolů. Vánoce, zlatíčko. Co to je? Asi je to vláček. Proč, houkal? Mhm. Děl vůbec on vlák? Já nevím, jestli je to vláček. Nepamatuju si to. Santa o žádném vláčku nevěděl. A co je tohle? Já ti to přečtu. Tady je napsáno. Polární expres. Co to asi bude? Polární expres. Tak se ten vláček jmenuje. No, už je mi to jasné. Bude, Polární expres. Ten vláček pojede hrozně rychle. To je přece jasné. Tak ho opatrně vybalí. Já sám, nech mě ho vybalit. Já jsem ho přece dostal. Tak je můj, pust mě. Mně se nechce. Probu. Ano, tak bojuj, kamaráde, bojuj. Můžeš utéct. Tak a je to. Pojď sem. Dával mi eskimáckou pusu. Vidíš, jak to udělal? Tak běž. No tak, kam jdeš, kamaráde? Tak je to správně. Včera z toho moc nenaspal. V tomhle domě si můžeš odpočinout. Je to tvůj domov. A teď hezky spí. Je obdivuhodné, jak se zdejší tvorové dokážou vyrovnat s extrémním suchem, které tu panuje prakticky po celý rok. Dám vařit další kávu. Už je dost pozdě. Je tvrdák, ale potřebuje spát. Já vím, ale my taky. Pojďme do postele. Ještě uvařím kávu. Dobře, já jdu spát. Jess? Jess?
Přišel! Asi je to vláček. Proč? Houka? Co je to? Rakolina. Někdy tohle stačí, abych ho odehnal. Už jsme doma. Ahoj. Vezmu ti to. Tak, dobrý. Máte hlad? Jo, já bych si něco dal. Ano, dobře. Běž nahoru a umyj si ruce. A pak mi řekneš, jak bylo ve škole. Ano. Chceš si o tom promluvit? Měl by jít spát. Ano, měl by jít spát. Jo, Cody musí spát. Jess, jde ti vážně o tohle? Nebo jde o Shona? Dobře. Co to děláš? Tohle je špatně, Jess. Tohle mi připadá špatně. Už když si mu pouštěla ten film, nezdálo se mi to správné.
Přišlo mi to jako zneužívání. Zneužívání? Jo. Zneužívání? Slíbili jsme, že se o to dítě postaráme. Ne, že ho použijeme jako nějakou promítačku pro... To dítě musí někdy spát. A jestli nás může uzdravit, potřebujeme se uzdravit, Marku. On nám může pomoct. Tohle nám nepomáhá. Viděla jsem to na tobě, cítil jsi to samé. Jasně, samozřejmě. No jestli... Chceš jít spát, tak běž. Jess. Zůstanu tady a počkám na Shauna. To není náš syn. To není Shaun, není to náš syn. Nedovolím ti, abys mi ho zase vzal. Zase. Hej! Omlouvám se. Zase. Promiň mi to. Ne. To není fér. Není to fér. Není to fér! To ne. Tak pojď. Máš všechno? Ahoj. Ahoj. Začal jsi, Tate. Pojď. Třináct plus pět. Hayden? 18? Ano. 15 plus 4. Huntre? 19. Dobře. 7 plus 13. Claro. 20? Výborně. 9 plus 14. Pro tentokrát je to v pořádku, ale příště, až ti nebude dobře, měl by se zajít na školní ošetřovnu. Mohl bych tu zůstat? Musím na chvilku odejít. Tak si sedni a odpočívej.
Kody, co se stalo? Jedeme domů. Co se stalo? Ten kluk utekl. Cože? Už to zase udělal. Je to protiva. Můžeme jít domů, prosím? Dobře. Všechno v pořádku? Je mi dobře. Většinu dne jsi byl ve svém pokoji. Tak promiň, ale není mi moc dobře. Není ti dobře? Tak se na to podíváme. Děláš si starosti kvůli tomu ve škole? Myslím, že to bude v pohodě. Kluci se vzpamatovávají rychle. Dobrou noc. Dobrou. No, taky bys měla zkusit spát. Za chvíli půjdu. Dobře. Chci jít do školy. Jsi nemocný? Ano, pane. To je škoda. Asi nechceš jít po škole nakupovat nové věci do pokojíčku a tak. Ale já si to nezasloužím. Jedno vím určitě. Ty si zasloužíš fajn den. Jak dlouho nespí? Nejméně 2 dny od té doby, co přišel domů.
Předepsal jsem mu zolpidem. Je to hypnotikum pro děti. Stačí jeden před spaním. Jenom aby usnul. Nemůže být pořád vzhůru. Spánková deprivace může napáchat trvalé škody. Děkuji. Dobrý den. Dobrý. Potřebujete něco? Jsem detektiv Brown, tohle je poručík Mary. Máme pár otázek ohledně toho, co se stalo ve škole. Cody, pojď sem. A teď šroubek. Šroubek? Já. Šroubovák? Šroubovák. Díky. Až budeš dole, nezapomeň kašlát. Tady ho máme. Vypadáš lépe. Je mi už trochu líp. Dobře. Dnes se tu stavila policie. Co chtěli? No... Je mi úplně dobře. Chceš vidět moji novou postel? Novou postel? Chystal jsem se ti to říct. Ten klučina se ještě nenašel. Proč přišli sem? No, chtějí vyloučit možnost únosu. Cody viděl toho kluka odcházet. Jak umřel Sean? Cože? Jen mě to zajímalo. Kamaráde, běž prostřed stůl. Ano? Jsme tam za minutu. Můžem tu hrát piškvarky. A pořád dokola. Jo. Ahoj. Ahoj. Co tomu říkáš? Tomu říkám oranžová. Jsi ráda, že jsme nevybrali fuksiovou? Co je to? To máte. Tak fajn. Děkujem. Prosím. Používáš vidličku? To je civilizované. Tak, dnes jsem se bavil. Dnešek byl můj nejoblíbenější den. Vážně? Můj taky. Poslouchej. Jak ses nás ptal na tu věc? Předtím... Sean se utopil. Byla to nehoda. A pak jsme zjistili, že už nemůžeme mít děti. Mrzí mě, že jsem se ptal. No, ne. Máš právo to vědět. Je taky důležité, abys věděl, že nic takového se tobě nestane. Jsi v pořádku?
Myslím, že ne. Jsi skvělá máma. A ten klučina potřebuje skvělou mámu. Ty potřebuješ dítě, jste pro sebe stvoření. Nic jiného nepotřebujeme. Vím, že si myslíš, že jo. A Bůh ví, že já mám úplně stejný pocit. Ale nepotřebujeme. Pojď spát. Pojď spát. S vámi sepsal výpověď, paní Hobsonová, a pak vás předám úřadu sociální péče. Sociální péče? Proč jste ho zdrogovala? Já jsem mu dala prášky na spaní. Doktor mu je předepsal. No tak, to bude v pořádku. Kde se nacházel váš manžel předevčírem v poledne? Kam ho vedete? Měl důvod být u školy vašeho syna? Ne. Ne, pojď, ne, vy to nechápete, vy to nechápete, ne, prosím, vy to nechápete, nechte ho být. Ha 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 ha
Natalie, proč mi neberete telefon? Byla jsem na policejní stanici. Celou noc. Kde je? To už není vaše starost. Kde je váš manžel? Já nevím. Proto musím mluvit s Kodym. To asi nepůjde. Musím se o něm dozvědět víc. O jeho snech. Neslyšíte to poprvé? Jsou tu skvělé podpůrné skupiny a terapeuti specializující se na domácí násilí. Sežeňte si nějakou odbornou pomoc. A už vás nikdy nechci vidět. Pacient tvrdí, že jeho ženu unesli démoni. Minulou noc špatně spal, dal jsem mu něco. Zapíšu to. Tady je jeho dokumentace. Vrátím ji. Dobře. Co si přejete? Jdu za Wielenem Youngem. Wielene, máš návštěvu. Děkuji. Co pro vás můžu udělat? Chci si promluvit o Cody Morganovi. Píše se tu, že jste se svou ženou Catherine měli Codyho 15 měsíců. V pěstounské péči pak přešel k Petrovi a Doris Clemencovým. O nich nic nevím. Před rokem zmizeli. Jako vaše žena. O čem se tu bavíme, slečno? Chci mluvit o tom, co se děje, když sní. Viděla jsem to. Opravdu? Vzalo mi to. Manžela. Takhle bych tady nemluvil. Nebo vás zavřu, Vůbec nevíte, o čem mluvím. Marním to čas. Počkejte. Omlouvám se. Tak dlouho vám tvrdí, že jste blázen, až tomu začnete věřit. Prosím. Sny toho chlapce jsou skutečné. Reálné. A opravdové. Je to úžasná podívaná. Stejně jako noční můry. A ty jsou... nebezpečné. Smrtící. Můžu získat zpět svého manžela. Nevím. Ať už ta věc pochází odkudkoliv, bere je tam sebou. Pokud existuje, pak jenom v Codyho mysli. Jak to víte? Před Codym jsme se s Katie starali o dvě děti. Jeho matka zemřela, jinou rodinu neměl. Byl zlatíčko. Samostatný umělec, říkal jsem si. Nejdříve se objevily motýly. Pokračovalo to týdny. Bylo to kouzelné.
A pak Katie onemocnila. Dostala chřipku. Cody ho to velmi rozrušilo. A pak... Ale nebyla to Katie. Jenom její napodobenina. Nic víc. Byl moc malý. Moc malý. Aby si ji správně zapamatoval. Myslel si, že ho nenávidím. Vím, že jsem neměl, ale bože, jak já ho nenáviděl. Nemohl jsem. Nemohl. Kdybych to udělal, váš muž by žil. Ta druhá rodina by žila. Možná to můžete všechno napravit. Ne. Ne. Jiná možnost není. Děkuji za váš čas. A je mi moc líto vaší ztráty. Chcete riskovat život, aby tomu dítěti skončily noční můry? Nemůže za to. Je to pro jeho dobro. Někdo to musí udělat. Víte něco o jeho matce? Ve složce nic není. Jen to, že zemřela. Zřejmě stejně jako moje žena. I váš manžel. Co chcete najít? Doktor Tennant řekl, ať se nevracím bez té složky. Zkoušel mi volat. Máte rodné číslo? Ne, znám jen příjmení a datum narození. Noční sestra tvrdí, že zase nespal. To už je druhá noc v řadě. O které víme. Policie říká, že s tím musíme něco udělat. Chci s ním tuto noc zůstat.
pokud můžu. Ta složka je vaše. Můžete si ji odnést. Je to tamhle za rohem. Píše se tu o jejich osobních věcech. Jak dlouho je skladujete? Pokud je někdo nevyžadoval, možná tam ještě budou. Dostaneš ne, ne, Kody, je to pro tvé dobro. No tak, nic nechci někomu ublížit. Dobře, bude to jen chvilička. Už je dobře. Já už nechci. Byl k vám přemístěn, potřebovala bych vědět, kam přesně. Natalie Friedmanová, Friedmanová, číslo poskytovatele 11714. Cody Morgan.
Počkejte!
Jde se mnou domů. Tebe. Deník tvé maminky. Jmenovala se Andrea Morganová. A z toho, co jsem četla, vyplývá, že tě moc milovala. Když zbyl miminko, zjistila, že jsi výjimečný. Na světě jste měli jen sami sebe. Hodně tu o tobě píše, o tvém daru. O tom, jak pozorovala, jak rosteš. Nepřestala psát, protože by už nechtěla. Ale protože byla nemocná. Což se někdy stává. Tohle jsou výsledky tvé maminky. Vidíš tohle slovo? Rakolina. Skoro. Rakovina slinivky břišní. Je těžké vysvětlit dětem, co je rakovina, tak, aby tomu rozuměli. Tvá maminka se změnila velmi rychle. Zatímco byla na jednotce intenzivní péče, začali hledat pěstounskou rodinu. Naposledy ti k ní přivedli, abyste se rozloučili. Bylo těžké jí rozumět, ale snažila se ti říct něco, co chtěla, abys nikdy nezapomněla. Já zůstanu navždy s tebou. Už jsi velký a většinu jsi zapomněl. A tak všem říkáš, že rakolina snědl maminku. Čas ubíhal a ve tvé mysli... Ten bubák snědl maminku. Jen v tvé mysli, Cordy. Díky tvé úžasné představivosti se stalo opravdovým. Omlouvám se. Moc mě mrzí, že jsem tě využila, abych se setkala s Johnem. Už se to nikdy nestane. Rozumíš? Nikdy. Pojď ke mně. Sem. Tak blíž. Tak. A pamatuj si. Není se čeho bát, ano? Budu tu s tebou celou noc. Řekneš mi pohádku na dobrou noc? Jistě. Kdysi velmi dávno žil zvláštní chlapeček, který potřeboval maminku.
a nedaleko žila jedna maminka, která potřebovala syna. Je ta pohádka veselá? Ano, je. Protože skončí šťastně. Nemůže to skončit šťastně. Protože příliš mnoho lidí odešlo. Nikdo doopravdy neodešel. Ne, úplně. Protože žijí v našich myslích. Na srdcích. O našem příběhu se ten kluk ze školy probudil ve své posteli, jako by se nic nestalo. A už nebyl zlý, ani smutný. Ta milá paní, co se o chlapce starala první, se vrátila ke svému manželovi a žili spolu šťastně až do smrti. Ten dostal nejkrásnější dárek ze všech. To se vážně stalo? To záleží na tobě, Cody. Máš přece ten úžasný dar. Kdo ví, co se ještě stane? Díky, že jsi mě dovedla domů. Mami. Znění. Anna Brousková, Ivan Jiřík, Ondřej Balcar, Tomáš Juřička, Klára Sokorová, Pavel Rýnský, Svatopluk Šuler, Zuzana Ščerbová, Libor Terš, Bohdan Tuma, Rudolf Kubík, Irena Hrubá, Terezie Taberiová, Filip Jančík, Martin Písařík, Martin Sobotka, Vojtěch Hájek, Mariana Franclová, Matěj Havelka a další. Překlad a dialogy Ivan Kotmel, Datel Production. Produkce Zuzana Špeciánová. Zvuk Miloš Somr. Režie českého znění Martin Těšitel. Pro Bohemia Motion Pictures vyrobilo studio Soundwave v roce 2016.